Jmenuji se Jaroslav Sapík a náš rod se zabývá oborem pohostinství a řeznictví od 17. století, takže prošli jsme, řekněme, tou střední Evropou, pracovali jak v Rakousku, v Tyrole, v Bavorsku, v Čechách. Jedna část rodiny se věnovala řeznictví a pohostinství klasickým a jedna zase sloužila u šlechty, takže se pohybovala na hradech a na zámcích. K tomu, abych mohl dobře provozovat svoji restauraci, potřebuji profesionální lidi, na které je 100% spolehnutí, ať se to týče zaměstnanců tady nebo dodavatelů, od kterých beru zboží. Patřím mezi ty, kteří chodí nakupovat brzo ráno, takže začínám většinou kolem 6. hodiny, 7. hodiny. Vlítnu do makra, u dveří většinou potkám manažéra a tým na recepci. No a pak už vykračuju, já tomu říkám takové jako kolony, ale to znamená, já začínám hnedka zeleninou, kde si nakoupím základní věci od brambor po mrkev, kde vím, že to mám absolutně čerstvý, velmi dobrý ovoce ve vysoké kvalitě. A samozřejmě nejradši nakupuji veškeré zboží sám, na který si můžu sáhnout. Důležitý pro mě je, že když si tu rybu objednám, tak vím na 100%, že ji můžu napsat do menu a když pro ní přijedu, že je tam připravená. Mléčné výrobky, kde je máslo, mlíko, smetana, to člověk bere tak, jak běží regál. Když je léto, tak hledáme takový ty lehčí vína, na podzim zase těžší červený, od toho tam je ten sommelier, který mi vždycky taky zase dobře poradí. No a pak už se těším do masa, to je taková hlavní parketa, na tom vždycky hodně záleží a tam je zdatný tým lidí, který rozumějí jak masu, tak uzeninám. Kluci, s kterýma si něco domluvím, tak všechno platí, to znamená, jestli si na středu objednám hovězí žebro v určitý kvalitě od určitého dodavatele, tak vím, že to tam přesně mám. Samozřejmě musíme v něčem dělat, někdy mi dojde hrnec, někdy mi dojde pánvička, vařečka, takže zavítám ji do zadních částí makra, kde je takový ten pomocný materiál, jak já říkám. Ne všechno se musí dělat jenom pro peníze, samozřejmě musíme vydělávat, ale já jsem byl vychovávaný k tomu od rodičů, že dělat vždycky s těma, kteří to umějí líp, ten obor než my, nebát se toho a mít je spíš jako vzor a pořád někoho dohánět, protože ten obor nikdy nekončí, furt se musíte dál vzdělávat, aby snažit se být lepší než ty druhý a to všechno souvisí nejenom s tou kvalitou mojí práce, ale i s tou kvalitou těch surovin, které nakupuju.